3 bílkovinné potraviny levnější než tofu a účinnější než vejce. V dnešním videu vám odhalím jejich kompletní tajemství. Těchto potravin jsou plné supermarkety. Jsou cenově dostupný a jedná se o běžné suroviny, které se mohou objevovat na vašem stole každý den. Problémem však je, že mnoho starších lidí nezná skutečnou hodnotu těchto potravin. Jí je jen jako přílohu a nechávají zbytky nebo se jim vyhýbají, protože jsou údajně těžko stravitelné. Jsou ignorovány s myšlenkou, k čemu to vlastně je. Avšak pan Novák, který navštívil mou ordinaci po změně jídelníčku s těmito 3 potravinami, přibral 1,5 kg svalové hmoty na stehnech. Nepil žádné proteinové doplňky, nejednalo se o léky ani doplňky stravy, pouze změnil suroviny, které jedl. Dámy a pánové, bílkoviny jsou nejdůležitější živinou, která buduje svaly a podporuje tělo. Pro seniory jsou o to důležitější. Proč? Protože když ubývají svaly, ztrácíte energii, jste náchylnější k pádům a rány se vám hojí pomaleji. Ale v poslední době si starší lidé ve snaze doplnit bílkoviny kupují drahé prášky, doplňky stravy a proteinové nápoje, že mnoho z nich je ale špatně snáší. Cítí těžkost žaludku, zhoršuje se jim trávení. Takové stížnosti slýchám často. Proto jsem pro vás připravil toto. Představím vám 3 skutečné bílkovinné potraviny, které jsou levné, nezatěžují žaludek, jsou dobře stravitelné a dokonce budují svaly. U poslední potraviny by si měli dát zvláštní pozor diabetici, proto se prosím dívejte až do konce. Jsem MU doktor. Filip Bláha, vedoucí lékař a specialista na preventivní zdravotní péči. Během desítek let péče o zdraví seniorů jsem si ujasnil jednu věc. Kdo si udrží svaly, udrží si život. Když se na dnešní video podíváte až do konce, vaše svalová hmota se vrátí o 10 let zpět. Odebírejte náš kanál Zlatý věk, dejte nám like a zanechte komentář. A ty z vás, kteří se dnes na video podívají, bych chtěl speciálně pozvat k 30denní výzvě. Zahrňte do svého jídelníčku alespoň jednu z 3 bílkovinných potravin, které vám představím každý den, a do komentářů napište přijímám 30denní výzvu. Čím více z nás se výzvy zúčastní, tím zdravější bude celá naše generace seniorů. A nyní vám postupně odhalím 3 bílkovinné potraviny levnější než tofu a účinnější než vejce. Dámy a pánové, kde se nedostatek bílkovin projeví jako první, vypadávání vlasů a zhoršení pleti je také správná odpověď. Ale skutečně děsivé je, že svaly mizí tam, kde to není vidět. Svaly jsou motorem našeho těla. Stejně jako se auto zastaví, když se zastaví motor, tělo se přestane hýbat, když ochabnou svaly. A co je strašidelný, tělo začne svaly odbourávat už po několika dnech zanedbávání příjmu bílkovin. Jedna z mých pacientek, 74letá paní Dvořáková, jedla pravidelně 3 jídla denně. Říkala mi, pane doktore, maso nejím, ale za to si vždycky dopřávám plný talíř zeleniny a příloh. Problém byl v tom, že se téměř nedotkla bílkovinných potravin s odůvodněním, že maso je mastné a těžko stravitelné a luštěniny ji nadýmají. Zpočátku neměla žádné zvláštní příznaky. Ale jednoho dne, když šla na nákup do města, nemohla ujít ani 2 bloky, aniž by se zadýchala a musela si sednout na lavičku. Dříve chodila s přáteli na hodinové procházky, ale teď se jí podlamovaly nohy jen při cestě do supermarketu, před domem a zpět. Vyšetření ukázalo šokující výsledky. Její svalová hmota byla o více než 20% nižší než průměr u jejich vrstevníků. Navíc její stehenní svaly, tedy 4hlavý sval stehení, byly výrazně oslabené. Tento sval je klíčový pro sílu, kterou seniori potřebují k chůzi a vstávání, a pokud ochabne, nevyjdete ani schody. Co se stane, když svaly takto ubývají? Za prvé oslabí se síla při chůzi a zvýší se riziko pádů. Pád vede ke zlomenině, zlomenina vás upoutá na lůžko a na lůžku svaly dále ochabují. Tento začarovaný kruh je přesně tím, co ničí kvalitu života seniorů. Za druhé, prudce klesá imunita. Bílkoviny netvoří jen svaly. Z bílkovin jsou tvořeny i protilátky našeho těla, imunitní buňky a dokonce i hormony. Proto když máte nedostatek bílkovin i obyčejné nachlazení, se vám hojí déle a i malé záněty se protahují.
Za třetí, zpomaluje se hojení ran. I malé oděrky nebo modřiny se hojí mnohem pomaleji než dříve. Mezi mými pacienty byla i paní, která si kvůli plísni na nohou odřela prst a kvůli nedostatku bílkovin se jí rána nehojila, takže musela 2krát navštívit nemocnici. Za čtvrté, cítíte se bez energie a snadno se unavíte. Důvod, proč nemáte sílu, i když jste se najedli, právě nedostatek bílkovin. Když jíte jen sacharidy, dočasně se zasytíte, ale brzy vám dojde energie. Naopak, když máte dostatek bílkovin i po stejném množství jídla se cítíte celý den svěží. Paní Dvořáková se také ptala, jím přece dobře, tak proč jsem tak bez síly? Odpověď byla jednoduchá. Kalorie sice doplnila, ale chyběly jí bílkoviny na ochranu svalů. Dámy a pánové, zde je důležitý bod. Jakmile svaly jednou ztratíte, není snadné je získat zpět. Zvláště s věkem klesá rychlost regenerace svalů na méně než polovinu oproti mládí. Proto je pro seniory nedostatek bílkovin jako dvojnásobné zrychlení stárnutí. Možná i vy zažíváte některý z těchto příznaků: těžké nohy při ranním vstávání, nutnost se 3krát zapřít při vstávání ze židle, pomalejší chůze než obvykle, náhlý úbytek sil večer bez zjevné příčiny. Pokud se vás týká byť jen jeden z těchto bodů, měli byste zpozornět a zvážit nedostatek bílkovin. Vždy říkám jednu věc: bílkoviny by se měly jíst dříve než léky. Ještě před léky na tlak nebo cukrovku byste měli jíst bílkoviny. Proč? Protože jen když máte svaly, mohou i léky plnit svou funkci. Bez svalů nemůžete kontrolovat hladinu cukru v krvi a krevní tlak snadno stoupá. Jinými slovy, bílkoviny jsou základem pro všechny léky. Dámy a pánové, teď se na chvíli zamyslete, kdy jste naposledy jedli pořádné bílkovinné jídlo. Možná jste včera i dnes jedli jen chleba s kysaným zelím. Pokud ano, vaše svaly právě teď pomalu mizí. A když se řekne bílkovina, není bílkovina jako bílkovina. Mnoho lidí si to zjednodušuje a říká, stačí jíst maso, stačí jíst vejce. Ale u seniorů je situace jiná. S věkem klesá produkce trávicích enzymů a slábnou žaludeční kyseliny. Dříve jste si možná pochutnávali na vepřovém bůčku, ale teď se vám po malém kousku masa udělá těžko, že to je právě rozdíl ve schopnosti trávit. Proto je u stejné bílkovinné potraviny důležitější, kolik se jí vstřebá. Nejde jen o to, co sníte, ale o to, co se dostane do těla a stane se vaší součástí. To je klíčové. Jeden z mých pacientů, 72letý pan Pavel Černý, si byl jistý, že mu bílkoviny chybět nemohou, protože každý den jedl vepřové maso. Přesto mu svalová hmota stále klesala a přišel do nemocnice kvůli silné únavě. Vyšetření ukázalo, že většina masa, které snědl, se správně nevstřebala a byla vyloučena z těla. Proč mastné bílkoviny zůstávají v žaludku déle a brání trávení? Tělo tak nezískalo bílkoviny a svaly mu dále ubývaly. Tento případ ukazuje jednu věc. Pro seniory je důležitější dobré vstřebávání než velké množství jídla. Jaké bílkoviny jsou tedy pro seniory nejvhodnější? Za prvé měkké a lehce stravitelné bílkoviny. Bílé ryby místo červeného masa, treska místo kuřecích prsou, vařené luštěniny místo tvrdých. Nejlepší jsou bílkoviny, které nemusíte dlouho žvíkat, snadno se polikají a nezatěžují žaludek. Za druhé bílkoviny, které obsahují i doplňkové prvky jako vápník a zinek. Protože bílkoviny nechrání jen svaly, ale starají se i o kosti a imunitu. To je důvod, proč jsou mořské plody jako sušené krevety tak dobré. Za třetí bílkoviny, které jsou cenově dostupné a můžete je jíst pravidelně. Pokud je něco drahé, budete to jíst pár dní a pak přestanete. Jen to, co jíte pravidelně jako zvyk, se skutečně uloží ve vašem těle jako svaly. Zkuste se teď zamyslet. Jaké jídlo se vám vybaví, když se řekne bílkoviny, maso, vejce, tofu? Ale 3 bílkoviny, které vám dnes představím, jsou ještě levnější, účinnější a můžete je jíst déle. Jsou to potraviny, jejichž účinky byly prokázány a doloženy. Jsou o nich záznamy ve vědeckých pracích a existují i výsledky klinických studií. Jinými slovy, nejedná se o nějakou babskou radu, ale o vědecky ověřené potraviny. A teď jedna důležitá otázka. Jste si jisti, že bílkoviny, které právě teď jíte, se ve vašem těle skutečně mění na svaly?
Pokud si nejste jisti, pak si určitě poslechněte o potravinách, které vám představím. Tyto potraviny jsou měkké, dobře se vstřebávají a jsou snadno konzumovatelné, přizpůsobené trávicím schopnostem seniorů. Právě proto jsou levnější než tofu a účinnější než vejce. Vždy zdůrazňuji jednu věc. Po dobrých bílkovinách se necítíte jen plní, ale cítíte sílu v nohách. Není to tak, že byste si po jídle chtěli lehnout, ale naopak máte chuť jít se projít. To je skutečný účinek bílkovin. Následující část je nejdůležitější. Teď vám postupně odhalím 3 tajné zbraně mezi bílkovinami pro seniory. První potravina sušené krevety, první je dar moře, potravina, kterou starší lidé milovali od pradávna. Malá, ale nazývaná pokladnicí bílkovin a vápníku. Přesně tak, jsou to sušené krevety. Nemáte je náhodou doma. Možná je používáte jen na dochucení vývaru, když do něj hodíte hrst. Ale věřte, nebo ne, sušené krevety jsou koncentrovanou formou bílkovin levnější než tofu a účinnější než vejce. Možná si říkáte, jakou sílu může mít pár malých krevet, ale 100g sušených krevet obsahuje téměř 70g bílkovin. Srovnejme si to. Jedno vejce má 6g bílkovin, jedno balení tofu asi 15g. To znamená, že při stejném množství snědeného jídla jsou sušené krevety z hlediska bílkovin naprosto dominantní. Jedna z mých pacientek, 82letá paní Svobodová, měla tak ochablé stehenní svaly, že se jí špatně chodilo a musela používat hůl. Syn jí koupil proteinový doplněk, ale pokaždé, když ho vypila, bylo jí těžko a měla průjem. Doplněk tak skončil zapomenutý v koutě pokoje. Doporučil jsem jí, aby do svého jídelníčku zařadila sušené krevety. Způsob byl velmi jednoduchý. Při vaření polévky přidala hrst sušených krevet do smažených příloh, přidala místo ančoviček sušené krevety a při vaření rýže je přidala přímo do ní jako součást jídla. Po nějaké době nastala úžasná změna. Její váha zůstala stejná, ale svalová hmota na stehnech se zvýšila a rychlost chůze se zrychlila. Pane doktore, teď už na nákup nepotřebuji hůl. Její tvář zářila vitalitou. Výhody sušených krevet nekončí u bílkovin. Jsou bohaté na vápník a zinek. Vápník chrání zdraví kostí a zinek posiluje imunitu. Proto jsou sušené krevety potravinou, která zvládne 3 věci na jednou: péči o svaly kosti i imunitu. Zvláště pro seniory je důležité trávení a vstřebávání. Nemusíte je dlouho žvíkat jako maso a nejsou mastné, takže nezatěžují žaludek. Pokud je najemno nasekáte a přidáte do jídla nebo příloh, mohou je snadno jíst i lidé se špatnými zuby. A teď jedna důležitá myšlenka. Surovina, kterou jsme bezmyšlenkovitě odsunuli z našeho stolu, může být ve skutečnosti tím nejlepším lékem na ochranu našich svalů. Tuto skutečnost si musíme pamatovat. A sušené krevety jsou přesně takovou potravinou. A co cenavé? V supermarketu stojí stok sáček sušených krevet zhruba 150 až 200 korun. Možná se vám to zdá drahé, ale pokud je používáte jako přísadu, vystačí vám to na celý měsíc. To znamená, že za méně než 10 korun denně získáte vysoký přísun bílkovin a vápníku. To je důvod, proč říkám, že jsou levnější než tofu a účinnější než vejce. A je tu ještě něco, co bych vám rád řekl. Bílkoviny potřebují čas, aby se v těle nahromadily. Není to tak, že byste je jeden den snědli a druhý den měli okamžitě svaly. Tělo se mění postupně, když je jíte každý den. Jeden z mých pacientů, 76letý pan Petr Horák, se smířil s tím, že s věkem už se svaly nic dělat nedá. Ale poté, co začal denně jíst přílohy se sušenými krevetami a přidal k tomu procházky, se mu překvapivě stabilizovaly hodnoty krevního tlaku a vrátila se mu energie. Pane doktore, cítím se silný jako za mladá. Nevíte si představit, jakou radost měl v obličeji, když to říkal. Dámy a pánové, sušené krevety nejsou jen přísadou do vývaru. Jsou to poklad, který buduje svaly, zpevňuje kosti a obnovuje imunitu. Druhá potravina, sušená treska. Dámy a pánové, nyní odhalím druhou bílkovinou potravinu. Je to sušená treska. Když se řekne treska, mnoho lidí si představí jen polévku na kocovinu, že? Ale sušená treska není jen jídlo na kocovinu, je to nízkotučná superpotravina s vysokým obsahem bílkovin, ideální pro seniory. Nejprve se podívejme na obsah bílkovin.
Ve 100G sušené tresky je téměř 80G bílkovin. To znamená, že z jedné sušené tresky získáte tolik bílkovin jako z 10 vajec nebo 5 balení tofu. Navíc obsah tuku je téměř nulový. To znamená, že má ideální složení, mnoho bílkovin a téměř žádný tuk. Zde je jeden důležitý bod. Sušená treska je potravina, která se desítkykrát zmrazuje, rozmrazuje a suší. Během tohoto procesu se bílkoviny koncentrují a vlákna měknou, což výrazně usnadňuje trávení a vstřebávání. Proto seniori říkají, že po sušené tresce se necítí těžce. Dalším bodem, který stojí za pozornost, je účinek tresky po ránu. Bílkoviny se nejlépe vstřebávají, když se jedí ráno. V noci syntéza svalů klesá, ale ráno je metabolismus aktivní, takže snědené bílkoviny se okamžitě přeměňují na svaly. Proto jedna miska polévky ze sušené tresky není jen lék na kocovinu, ale stává se zdrojem svalové energie, která vás podrží celý den. A co cena? Jedna sušená treska stojí obvykle mezi 150 a 200 korunami a když z ní uděláte polévku, celá rodina se z ní nají dvakrát. Ve srovnání s vejci nebo masem je mnohem ekonomičtější a přitom získáte více bílkovin. Je zde však jedno upozornění. Samotná sušená treska je zdravá potravina, ale pokud ji při vaření příliš osolíte, stává se problémem. Příliš mnoho soli zatěžuje regulaci krevního tlaku, proto je lepší solit minimálně a přidat zeleninu, aby se zvýraznila přirozená chuť. Shrnuto, sušená treska je pokladnicí bílkovin pro seniory s drtivým obsahem bílkovin téměř bez tuku, lehce stravitelná a cenově dostupná. Třetí potravina černé sojové boby. Dámy a pánové, nyní představím poslední třetí bílkovinou potravinu. Jsou to černé sojové boby. Luštěniny se od pradávna nazývají maso z pole. A mezi nimi jsou černé sojové boby obzvláště dobrou bílkovinou potravinou pro seniory. Proč? Protože kromě bílkovin jsou plné složek, které chrání cévy. Nejprve se podívejme na obsah bílkovin. Ve 100G černých sojových bobů je asi 35G bílkovin. To je více než v tofu nebo vejcích a protože se jedná o rostlinné bílkoviny, jsou šetrné k žaludku. I lidé s pomalým trávením si je mohou vychutnat vařené nebo mleté, což výrazně zlepší vstřebatelnost. Důvod, proč jsou černé sojové boby tak výjimečné, nejsou jen bílkoviny. Obsahují silný antioxidant zvaný antokyan. Tato složka čistí cévy, snižuje záněty a zároveň prospívá zdraví očí. Proto jsou černé sojové boby multifunkční zdravou potravinou, která chrání svaly a zároveň se stará o cévy, srdce a oči. A zde je jeden důležitý bod. U bílkovin pro seniory bychom se neměli dívat jen na svaly, ale měli bychom zohlednit i zdraví cév. Proč? Protože jen když je krevní oběh dobrý, mohou svaly přijímat bílkoviny. Jinými slovy, pokud máte ucpané cévy, účinek snědených bílkovin se sníží na polovinu. Černé sojové boby jsou vzácnou potravinou, která řeší obě tyto věci najednou. Mají dvojí účinek, budují svaly a čistí cévy. Jak je tedy nejlepší je konzumovat černé sojové boby? Můžete jíst vařené z rýží nebo jinou přílohou, nebo je můžete opražit a jíst jako chutnou svačinku. Lidé se špatnými zuby si je mohou namlít a konzumovat jako prášek. Zvláště ráno je skvělé smíchat prášek z černých sojových bobů s mlékem nebo sojovým nápojem. Je to rychlé a dobře se vstřebává. Je zde ale i jedno upozornění. Pokud sníte příliš mnoho černých sojových bobů, může vás nadýmat. Zvláště lidé se slabším trávením by je neměli jíst velké množství najednou, ale raději si je rozdělit na menší porce, například půl malého šálku denně. A diabetici by si při vaření bobů neměli přidávat cukr. Pokud je připravíte na sladko, může to zatížit hladinu cukru v krvi. Nejlepší je jíst je nesolené a neslazené. Nyní si to shrňme. Černé sojové boby jsou kompletní verzí bílkovin pro seniory bohaté na bílkoviny, které chrání svaly, díky antokyanům chrání cévy a oči jsou levné, snadno dostupné a lze je jíst pravidelně. O kombinacích bílkovin, dámy a pánové, ne všechny bílkoviny mají stejný účinek. V závislosti na tom, s jakými potravinami je jíte, se jejich vstřebatelnost může zdvojnásobit nebo naopak klesnout na méně než polovinu.
Jinými slovy, i bílkoviny mají své ideální partnery. Nejprve si řekněme o dobrých kombinacích. Za prvé kombinace sušených krevet a špenátu. Sušené krevety jsou bohaté na bílkoviny a vápník a špenát obsahuje hořčík a vitamin C, které pomáhají vstřebávání vápníku. Proto když do špenátu přidáte sušené krevety, získáte dokonalou přílohu, která se stará nejen o svalové bílkoviny, ale i o zdraví kostí. Za druhé kombinace sušené tresky a bílé řetkve. Sušená treska má vysoký obsah bílkovin a bílá řetkev obsahuje enzymy, které podporují trávení. Když do polévky ze sušené tresky přidáte bílou řetkev vstřebávání bílkovin, probíhá mnohem plynuleji. Proto naši předci vždy přidávali do polévky z tresky řetkev. Mělo to svůj důvod. Za třetí kombinace černých sojových bobů a perilového oleje. Černé sojové boby obsahují bílkoviny a antokyany, ale chybí jim tuk. Když se přidá dobrý tuk z perilového oleje, antioxidační složky zůstanou v těle déle a jejich účinek se maximalizuje. Když opražené černé sojové boby zakápnete kapkou perilového oleje, pečujete současně océvy i svaly. Dámy a pánové, zde je důležité poselství. Účinek bílkovin se zdvojnásobí, když je jíte ve správných kombinacích, nikoli samostatně. A jaké jsou špatné kombinace? Nesprávné kombinace mohou účinek bílkovin zničit. Například tofu a špenát. Tofu obsahuje hodně vápníku a špenát obsahuje oxaláty. Když se tyto dvě složky setkají, vstřebávání vápníku se naopak zhorší. To znamená, že i výživné potraviny mohou být při špatné kombinaci k ničemu. Další příklad, nevařte černé sójové boby příliš slané. Pokud použijete hodně sójové omáčky jako u sladkých bobů, místo bílkovin zatížíte ledviny. I dobré jídlo se stane jedem, pokud je příliš dochucené. To si musíte pamatovat. Moje rada je jednoduchá. Sušené krevety se zeleninou, sušená treska s bílou řetkví, černé sojové boby s perilovým olejem. Těmito kombinacemi maximalizujete účinek bílkovin. Dámy a pánové, jak jíte bílkoviny, možná jíte jen maso, jen vejce, jen luštěniny, každé zvlášť, pak klesá vstřebatelnost a výživa je poloviční. Naopak, pokud je jíte ve správných kombinacích, svaly se vám naplní mnohem rychleji a zároveň posílíte kosti i cévy. Návrh na 30denní výzvu. Dámy a pánové, 136,5.